Vítám vás u dalšího dílu našich krásných lázní. Zdá se mi, že cizinec zase navlíknul overall. Cizinče, já proti tobě nic nemám. Ale před chvilkou si málem chcípnu vedrem, tak prosím tě, jako neblbni. No, víte co, necháme ho bejt. Případně ho zase slíknu, nebudeme, jako nebudu vám lhát, nevadilo mi cizince slékat. Bylo to hezké. Dobře. Tak. Další barák bude za chvíli hotov, ubytujeme tam Taravu. Přeci jen je to kapitán, tak by asi měl konečně dostat nějaké svoje vlastní místo. A budeme pokračovat. No, vidíte to, už se nám to tady pomaličku vylidňuje. Že se mi tady strašně líbí, pane bože, hoří. Aha. Dobrý. Mrtví ježci, no snad je brzo zpracujeme. Uvidí se, jak to vypadá. Šutráky máme, ještě koukám 56 kusů břidlice. Což znamená, že můžeme udělat další pokoj, pomaličku. Jo, pak tady uděláme třeba společenskou místnost. Aha. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takže tak. A pak to dostavíme. Výtečně. Jo, musím říct, že náš bar s prvními ubytovacími kapacitami se začíná dobře rýsovat. Dokonce máme i trochu jídla. Tyjo, ale to moskytí maso se zkazí. No tak jako Iláne, sakra. Kde seš? Ne, chyba tady. Ty overally budu muset asi za chvilku zakázat. Ale víte co, teď to ještě necháme být, je 23 stupňů, to není nic kritického. Proč nemá cizinec zbraň? Jo, on tady padnul vedrem v jednu chvíli. A tak ho necháme, aby si doodpočinul. Líbí se mi, že Evžen uklízí. Je to takové správně... co se stalo? Aha, Jana, cože? Jana kousnul pes? Kde? Jo, tohle. To není náš pes. No, vidíte to. Tak je na čase. Kverty, jak to, že nemáš zbraň? Jo, Kverty vlastně, když se zblázní, tak jde všechny zabít. Pravda. Ale i tak by nějakou zbraň mít mohl, upřímně řečeno. Není nějaká tady? Jo, je tady. Tak. Dobře, toho psa prostě sežereme zaživa. To se nedá nic dělat. Tak. Tak, dobrý kluci, dorazíme ho. Cizinče, nelez tam, krucinál. Dobře, tak radši chvíli počkáme. A dorazit. Dobrý, hotovo. A máme to. Asi jste si všimli, že panuje poměrně striktní politika vůči psům. Hlejte se, ty overally prostě budou muset naprosto zakázat. No ale tak počkáme, třeba ještě někde dokoupíme nějaký jiný oblečení. Snad to nebude zase tak kritické. Nikdo jiný dodělá tyhle dveře, třeba cizinec, to by bylo strašně fajn. Tak. Jo, bezvadný. A Tarava bude dneska už spát v normálním pokoji. Teda v normálním v tom smyslu, že vedle jeho postele bude růst strom a nebude mít podlahu. Ale tak jako kdo jsme my, abychom si stěžovali, že? Dřeva máme dostatek, všeho máme docela dost. Jak to je vypadá s ocelí? Už se na ní dělá, ještě ne. Ještě jsme ji nepovolili. Možná bychom měli. I když jako upřímně zatím úplně kriticky ten mrazák, no, kvůli tomu masu. Tak jo. Začneme dělat už i na oceli. Přeci jen potřebujeme jenom dva další pokoje v tuhle chvíli. Nutně, no, tři, Ilános by asi nemusel spát v kuchyni. Ale tak, kdo by se na něj zlobil? Ilán, griluj. Je třeba stihnout to. Moskytí grilované maso, výborně. Ilán, griluj. Ilán, neser a griluj. Ilán, griluj. Ujítečně. Tak, Ilán, griluj.
bez keců. Ileane, grilluj. A tak, dobrý, necháme to být. Prozatím. Máme další návštěvu, ale návštěva bohužel nezahrnuje obchodníky, takže je nám docela na nic. A hleďme se, stavba docela dobře pokračuje. Máme tady, koukám, no, spoustu břidlice a žuly. Takže bychom mohli skoro stavbu dokončit. 1, 2, 3, 4, 5, 6. To znamená nějaký tak, tak. A zbytek udělám žulou. Aha, jo, krása. Další pokoj už se rýsuje. Možná bychom mohli pokácet tenhle strom. Jen tak mezi náma. Takže no, pokácí, výborně. Mhm. Všem je nám zas vedro, to se dalo čekat. Ach, já to konec konců chápu, asi jako kdo by chtěl běhat nahej tady, ale hleme se. Tada ukousla tarantule. No, to se stává. Oh, můj bože. První útok. A je to, zdá se, trpasník. Ano, trpasník harp. V ruce má jenom úplně normální, jak se tomu nadává, no, nakopání. Však víte, co myslím. Ježišmarja, krumpáč. Ano, krumpáč, jo. A jde přímo na nás. No tak, nevadí. Myslím si, že nemáme zásadní problém. Tak, hezky se tu seřadíme. Necháme harpa, aby přišel blíž. Aha, ono se mu nechce. No tak to nevadí, tak půjdeme blíž my. Já si myslím, že je třeba se příliš nestresovat. Tak, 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 tak. Řekl bych, že snad nebude zásadní problém. Jak to vypadá? Ještě na nás nejde? Nejde. Hm, tak se ještě trochu posuneme. Co už? Tak, tak, aha. Přeci jen nějaký ten střelecký výcvik máme všichni, myslím si, že bude mít problém. Tak to bylo rychlý. To bylo rychlý. Wow. No. Že bysme pána zajali. Hmm, to není špatná myšlenka. Ale znamená to, že Evže jde spát počirák. Protože ke mně určitě nepůjde, k Taravovi taky ne, jsem už vůbec ne a sem ho posílat nebudeme. Nevadí, Evžen bude prostě spát tady přímo v dílně. On to zvládne, já mu věřím. Tak. Kverty, co ti zase sakra je? Vyklidni se a odejdi. Tak, výborně, výborně. Evžen za odměnu našeho nového hosta zajme. A s trochou štěstí ho nabereme k sobě. Je hezké, že jsme poslali nejstaršího člena kolonie, aby odnesl raněného, ale tak už to u nás prostě chodí. U nás nemá nikdo žádné nefér výhody. No, dobře, bude dostávat léky a tím asi tak u něj končíme. Zkusíme ho nabrat. Docela by se nám v partě konec konců hodil. A to je žula, z žuly tady uděláme dveře, tak. Že bychom tam teda ubytovali Evžena, já vám nevím. Moc se mi do toho nechce. Wow. Koukám, že hostům se tady hodně líbí. Řekl bych skoro až moc. No ale. Což, bylo by lepší, kdyby přišli jako kupci. Proč nikdo nepracuje na poli? Jak jsme na tom s growingem? Jo, já mám jedničku, hlavně se. Myslím si, že jedničku dostane ještě Evžen. Tak. Co zase? Cože? Další čokl? No tak to snad jako, ale sakra už tohle. Jane, v klidu. Toho psa prostě zabijeme. Jako mrzí mě to, vlastně mě to nemrzí, ale nevadí. Aha. Jasně, to mě mohlo asi napadnout. Aha, aha. Ty jo, ale hodně Jana pokousal teda. To mám se psama, tady je vážně problém. A výborně, dobrý výzkum. Můžeme pokračovat. Dobrý, hotovo. Tak jo. No teda, jak je na tom Jan? No, ty jo, ale hodně blbě. Hodně dostal. No, Kverty, budeš muset léčit. To už je bez debaty.
Ale rychle. Tak. Jo, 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 to půjde, to půjde. Jo, to víme. To nás nikoho nepřekvapuje, že QWERTY má zas problém, ale nevadí. Hleďte, časem mu asi uděláme někde celou a necháme ho tam v klidu dožít, protože on to tady zjevně nezvládá. Já jsem teda zas tak nedivím. Pane, bože, ta bubna, ta nám žere úrodu, tak to ne. Kde je Tarava? Jo, Tarava spí. No, tak dobře. Necháme ho dospat aspoň do 8, jo. Možná do 9, včera válčil v noci se psem. To je náš pes? To je náš pes, dobrý. Takže rychle sem, Boomrata budeme muset zastřelit, protože nás tady nebude otravovat. Dobrý, v pohodě. Tarantul je rovnou taky. Mimochodem, Tarava je docela drsňák, když na několik metrů se střelí Tarantul, jen tak. Jo, teď se najed, výborně, dodělá tady druhýho Boomrata, protože ty se nám to prostě nelíbí. Dobrý, pohoda, ještě tohle. Tak, a je to. A bude hasit. Další návštěvníci, dobrý, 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 haš Taravo, pro boha, haš. Ježišmarja. Dobrý, dobrý. Dobrý, hasíme, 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 hasíme. Myslím, že to Tarava sám asi nezvládne. Požár se nám tady trošku rozles. No jo, jasně, proto. Dobrý, v pohodě. Už asi všichni. Nebo aspoň budou. Taravo, pro boha, kam to lezeš, ty blbče? Ježišmarja. Dobrý, Tarava byl uhašen. A ostatní postupně přicházejí také hasit. Doufejme, že všechno stihnou, pane bože, dělejte. Tak, krása. Fuj, toho masa je nějak moc. QWERTY, prosím tě. Dobrý, máme další místnost a víte co, tak tam pustíme Evžena. Ať nenecháváme dětka spát venku. Dobrý, výborně. Kde přespával? Jo, tady, dobrý, tak, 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 tak. Co ty? Moc se mu tu nelíbí. Neříkám, že úplně nechápu. Máme další břidlici. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aha. Oh yes. A další krásný baráček připraven. Tohle všechno by se dalo teoreticky odnosit. Fakt bych chtěl, aby někdo začal pracovat na poli. Už jsme dva, kdo máme Grow jako jedničku. Ale koukám, že Evžen má větší plantka. Dáme mu na dvojku a Kraftik mu dáme taky na dvojku. A upřímně řečeno i Queen mu dáme na dvojku, tak. A Research mu dáme na trojku. Howl taky na trojku. Plantka mu dá, jo, nechám ho na tý dvojce. Tak. Super. Jejda, on se nám zbláznil a začal tady mlátit do věcí, jenomže je spoután, takže mu to moc nepomůže. No jo, smůla. Asi jsme měli udělat trošku lépe vybavené vězení, než jsme tady zajali našeho prvního hosta. Nevadí. To je poučení pro příště, jak jsme na tom s teplem, no zase strašně, páne bože. Dobrý, prostě přijde moment, kdy zase budeme muset sundat overaly. Co už se dá dělat? Jak to vypadá tady? Zbývá nám... Asi to budeme muset dodělat z žuly. Alespoň to tak zatím vypadá. Nevadí. Jdeme na to. Aha. Tak. Bezvadný. Uvidíme, jak to půjde dál. Brambory se začínají zase pěstovat, to je dobře, nemáme jich ale málo, jako rozhodně nám nehrozí smrt hlady. Tady ten flek úrodný půdy je jedna z nejlepších věcí, co se nám mohla stát. To nás naprosto v pohodě připraví o všechny starosti s jídlem. Takže dělá někdo kameny, nedělá, jak jsi na tom ty. No, je to lepší. Až na to, že máš hlad. Dobře. Tohle by asi bylo třeba promyslet. Kdo se bude starat o záležitosti spojené s vězni a bude to Tarava. Tak, přinesem mu radši konečně jídlo, aby nám tady chudák neumřel. A pane bože, zvíře. Veverka? Řítí se na nás? Řítí se na nás. Dobře, cizinec a Tarava to daj.
Koukám, že vedro už je docela nesnesitelný v tom, jasně. Dobře, takže budeme muset ty věci fakt sundat. Krása. Hohoho. Takže overaly nebereme, skutečně končej, ani je nebudeme nikam nosit, jinak si je na sebe zase někdo veme a to nechceme. Tak, tak, QWERTY, no. I ty, výborně. Au, bože, další útok. Ale jsou jenom dva, no tak to je krása. To je krása, to je taková krása, že jim půjdeme rovnou naproti. A nemáme už moc místa na zajatce, takže asi to tu bude trošku horší. Tak, připravme se. Jan půjde za kaktus, já půjdu za strom. Tarava zůstane tady, cizinec půjde sem a QWERTY půjde sem. A spíš sem a Evžen půjde sem. Wow, wow, oni jdou tudy, sakryš. Cizinec, QWERTY, Tarava, já a Evžen. Oj, oj, tak. No, vidíte. A tak to chodí. Ale máme oblečení a trošku jídla, takže já bych si nestěžoval. Co jde o oblečení, tak rovnou tady chudáka svíknem a tohodle taky. Uvidíme, jestli si někdo najde nové oblečení. Hezky po mrtvolách. No, prosím. Já jsem si myslel, že to půjde krásně. Jak jsme na tom s šutrama, nemáme žádné momentálně, není to tu ani hotové. Ale to nám nezabrání v tom, aby jsme tu pomaličku nepřipravili něčí pokoj, alespoň takhle nahrubo. Komu to dáme? Janovi. Jan už byl tolikrát pokousán psem, že si zaslouží svůj vlastní pokoj. Tak a už je jenom cizinec a QWERTY v jedné místnosti. No a to by mohli chvilku zvládnout, nemyslíte? Tak. Bezvadný nudistická kolonie žije. Co ty? No jo, já vím. Chudák, náš první host není příliš spokojený, ale to je trošku jeho problém. Já si myslím, že kdyby se hodně snažil, tak by se mu u nás líbilo. Muselo by to být vážně hodně, ale tak co chcete, jsme teprve začínající podnik. No, no, no. Jak to vypadá? No máme spoustu planěk, tak bychom to mohli teoreticky využít. A udělat alespoň tady podlahu, co myslíte? A nebo možná ještě brzo, ještě je brzo. Ještě je dost brzo. Asi máte pravdu. Tak jo, krása. Tady bude za chvilku hotovo. A kdo dělá, co to bude? A žula, super. Takže žulové dveře. Krásně. Jan třetí už je dodělává, počkáme, až bude dost kamene a doděláme všechno. Koukám, že už máme i nějakou tu ocel, ale zatím jenom málo, občas na ní dělá Jan, to je dobře. A vidíte to, crafting, super. Základní nábytek, to bychom asi mohli udělat. Jo, začneme zkoumat nábytek, ať máme taky trošičku luxusu. Hele, máme už lepší dřevěný podlahy, na to jsem přesně čekal. V baru budeme chtít určitě dřevěnou podlahu, ale tady vzadu uděláme jenom takovou základní, je to konec. Ale zase je do té kuchyně vidět, je do té kuchyně vidět, ne, musíme to udělat dobře všechno. Takže zkusíme třeba tuhle podlahu. Tak, tak a tak. Vidíte to, krása. Myslím, že si... Ano, Ileanos si jako první část nového oblečení vzal klobouk. Nevzal si tričko, nevzal si kalhoty, vzal si klobouk. Chci jen, aby jsme to všichni jasně viděli a věděli a pamatovali si to do příště. Pane bože, proč? Tak. No a poslední pokoj, který je teď potřeba, bude stát tady. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aha. Wow. Co bude tady? No, asi jenom východ ven. Dva východy ven, ať se dá vidět všemi směry. Wow. Teda, nechci vám nic říkat, ale jídelna začíná vypadat skutečně jídelně. Za chvíli se nebudeme muset stydět za celou osadu, ale jen za její většinu. Oh, krása. Jo, na kamenech se dělá, doufám, že to bude hlavně žula.
Ale myslím si, že ano, jo, je to hlavně žula. Dobrý. No, víte co, uděláme ještě poslední obchod a skončíme. Kdo má nejlepší společenské dovednosti? Myslím si, že asi Tarava. O, ne, Evžen. Tak jo, jdeme obchodovat. Ho, ho, ho. Ale Evžen, ne. Nedělej se. Tak. Co pak máte, přátelé? Spoustu přileb, zbrojí. Normální oblečení ani ne, zbraně, no. Wow. Tak těmhle kupcům asi nic neprodáme. Ale mohli bychom od nich něco koupit, co myslíte? Flak kanon? Vážně? Wow. Pulzní zbra, pulzní puška, pulzní karabina, na nic z toho nemáme samozřejmě. Přilby, Víte co, ono je to jednodušší, na nic nemáme, koupíme jenom léky. Tak, dobrý. Obchod je dokončen. 8. květen nám končí. No a myslím, že je to to nejlepší místo, kde bychom se mohli pro dnešek rozloučit, takže naschledanou.